Ahoj Melone, tak řekni ahoj. Je krása a zamáváme se Melone. Výborně. Pojď se tady přivítat s holkama a bývá hubička. Ronja hubička, dej si na to kašle, mě dej hubičku. Tak. Šikula, Melon, výborně. Lachtaní samci jsou výrazně větší než samice, jak jste si možná všimli. Teď má Melounek něco přes 200 kg, zhruba 230, ale ta jeho maximální hmotnost, která je vlastně na jaře před říjí, může být až kolem 300 kg. Takže to je ještě mnohem vlastně větší, než je v téhle době. Tak Meloune, budeme cvičit dneska? Nebudeme. Tak ale Melounek se stydí, všichni tady na to čekají určitě. A když dostaneš rybičku? Jo, dobře, tak Melounek vám tu něco ukáže za rybičku. Tak uvidíme. Nejdřív bychom se mohli rozcvičit, Meloune, viď, aby ti to líp šlo. Pojď tady ke mně, pojď. Tak, pravá ploutev, levá, pravá a zadní. A zadní, výborně, super. Tak, pojď tady ke mně. Pojď tady ke mně a na místečko, jo?